Hej, hej. Tokyo, tak. To, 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 to
Nejtvrdší město republiky a elitní bijci domácí scény. Ostravu čeká další zemětřesení. David Kozma a jeho další titulová obhajoba krále veltrové váhy. Odložené finále čtvrté série Oktagon výzvy. Silent Killer a Sandra Mašková. Jednička pérové váhy a možná i lehké váhy Slovenska. Lajos Klein. Gábor Borároš a proti němu elitní Němec. Niklas Stolze. Oktagon 16. 14. března Ostravar Arena. Lístky v síti Ticketportál. Střed nejlepších lehkých vah Slovenska. Zkušený Miro Štrbák a stále stoupající hvězda Karol Ryšavý. Čeká nás finále unikátního ženského projektu Y. Octagon Prime 3. 15. února X Bionic Sphere. Lístky v síti Ticketportál. Raz, dva, jdeme. Tak vás vítáme. Ještě raz vás vítáme na tiskové konferenci po Octagonu 15. Nejdřív nám dovolte, abychom vám všem poděkovali za to, že jste společně s námi posunuli tenhle ten sport na novou úroveň, protože bez vás by to nešlo. Bez médií, samozřejmě bez fanoušků, bez toho, jak jste tím žili společně s náma, že jste tomu uvěřili a že jste tomu dali tu potřebnou podporu. Takže za mě potlesk jak pro vás, tak tady pro šampiony a vítěze dnešního večera, jestli tím můžeme začít. Tak já, chceš něco říct na úvod? Ja len chcem teda poďakovať naozaj všetkým divákom, ľuďom, ktorí za tým stáli, nášmu týmu, ktorí naozaj celé mesiace na to dali, aby sa to dneska mohlo uskutočniť. A kontro poďakoval aj vám a všetkým fanúšikom, ktorí boli dnes na hale. Zlomili sme asi všetky rekordy, ktoré sa dali, či už návštevnosti na tejto hale, alebo v pay-per-view, alebo v sledovanosti, ako verím, ešte nemám čísla, ale verím tomu, že to tak bude. A naozaj chcem fakt poďakovať všetkým. Tá atmosféra bola neskutočná, elektrizujúca a bolo to vďaka vám, novinárom a vďaka fanúšikom. A týmto vynikajúcim bojovníkom. Ale teda dodám,
už sa na to viac ľudí pýtalo, a teda, že či sme si niekedy mysleli, že vypredáme O2 arénu. A za mňa aj za Ondra bolo vlastne toto naplnenie nášho sna, ktorý sme mali od prvého dňa. A sme hrozne radi, že sa nám to splnilo a že ste nám to umožnili. První otázka. Tonda Vavrda, Lidové noviny. Máme mikrofon pro novináře? Máme. Perfektní. Dobrý večer. Ty jsi mi vlastně teďko nabil na první otázku. Když jsi říkal, že tohle byl pro vás sen, tak jaký máte další sny? Máme, naštěstí sníváme vždy vo velkom, takže naše sny jsou naozaj velké. Nechcem to teda prezrádzat, lebo naozaj je to něco, čím se chceme pochválit, až keď se to stane skutečností a budeme to moct oznámit, ale už před tímto turnajem jsme pracovali velmi aktivně na tom, aby jsme to mohli posunout zase o něco vyššie, aby jsme zase viac ľudí mohli prilákať a bavit, tak jako dnes večer. 100 tisíce divákov. Já mám tak říct? Jaký jsou tvoje sny další? Velký. Konkrétně? Tak já myslím, že já to říkám jako poslední dobou, když se nás ptáte, tak pořád, že tohle byla maturita. Já myslím, že když bychom si mohli dát nějakou známku, tak by byla taková, že bychom tu maturitu tak nějak jako udělali. A tím pádem můžeme jít dál. A dál znamená být suverénní na československém trhu v mých očích, bez toho, než bych to teď konzultoval s Palem, plnit Jimmy. Já si fakt myslím, že tohle to bylo to, co jsme zažili, že to bylo skutečně od Košic po až pro všechny z bojových sportů, ať už je to taekwondo, judo, karate, já vím, že to říkám pořád, ale prostě tenhle ten úspěch by zítra ti lidi z těch gymů, z těch vesnic, z těch malých měst, velkých měst a tak dále, měli natáhnout děti do juda, do bojových sportů a měli bychom z toho všichni prostě jako společně jakoby těžit. Protože my jsme dneska jenom vrchol jakoby toho ledovce. Takže to si myslím, že když se povede, tak nebudeme mít nouzi o budoucí šampiony, jaké jsou tady kluci. A samozřejmě musíme prostě mít mezinárodní jakoby cíle, protože tohle to mockrát jako posunout výš nepůjde. Nevím, kdyby jsme měřili hluk, kolikrát se tady takhle řvalo. A ještě na vás dva otázka. Byla to i pro vás noc překvapení, protože minimálně podle kurzu nevyhrávali favoriti. No, jich dodělá kurzy, že jo? Jo. A co ti mám říct, no? Tak jako... k tomu poslednímu zápasu... Já jsem pořád to říkal, že Attilovi se stala ta nejlepší věc. Říkal jsem to na té tiskovce, když si ji pustíte, když Attila vlastně prohrál, tak jsem říkal, že tohle může být paradoxně ta nejlepší věc, která se stala. A myslím, že dneska se to jakoby potvrdilo. A ten kurz jasně vyjádřil Jan Kraus. Ten kurz. No, tak to vidíš. A ten zbytek, no, jako noc plná překvapení to byla, o tom žádná. Ještě jsem neviděl, že by z 11 zápasů skončilo 10 v prvním kole, že jo? Tak pěkná didžina to byla za ty prachy, jako hodně hudby jsme si poslechli. Já musím povedat iba za mě, že jsem nebyl až tak překvapený, mě pokazil tiket iba tu Kuba. Bilušin, Svedemej, objedám se Attilu. Attila, ty si po té prehre, o ktorej sa tak diskutovalo, že to bola hlavička nejaká, dostala nejakú novú motiváciu. Videli sme, že nebol si ani taký aktív na sociálnych sieťach, ako si býval. Čo ti dala tá prehra a ako si sa namotivoval na tento zápas? No vlastne, jak som sa vyjadril po zápase, že to ma naozaj brutálne nakoplo. Neviem, že nemal som už ten nejaký oheň v sebe alebo takto, pritom som bol pripravený na ten zápas a Virgil porazil ma, akože som to porazil ma normálne, týždeň som sa s ním trápil, lebo bol som sklamaný z toho a potom došla ponovka, že idem s Carlosom. A vlastne tam niečo zo mňa zobudilo sa zase, znova, ale môžem povedať, že začal som znova makať jak blázen, to naozaj 4 mesiace sme robili s celým tímom mojim, lebo to stále hovorím, že není len ja, ale celý môj tým a hlavne ďakujem Matuškovi a Ilijkovi, že čo ze mňa znova urobili a takisto mojimi sparring partnerovia, čo som hovoril Joško, Pišta, Bady, Vilko, Brené, všetci vlastne, čo ma týrali. Ja som
prešiel za tie 4 mesiace naozaj, že peklo, že slzy v očiach som mal po každom tréningu a vlastne mal som jediný cieľ, aby som porazil Carlosa a nejak som nedal do toho nejaké emócie, že by som sa vyskakoval. A druhá vec, že dal som bokom úplne z tie sociálne siete, len som riešil tie reklamy nejaké, aby som vedel z niečoho žiť. A úplne som dal mimo a hlavne mal som mentálneho kauča Radeka, kto mi brutálne pomohol, týždeň som s ním rozprával dvakrát, takže bolo to celé nastavené brutálne. Strava, čo som mal, úplne som neriešil to teraz, teraz som mal stravu normálne, pravidelne, čo mi robil Denisko z Bratislavy, takže úplne všetko nastavené a vyšlo to. Ďakujem pekne. Otázka možno na Jakuba Štafeka a promotérov. Výborná forma, pekné KO. Máš nejaké plány ešte ostať trošku v MMA a možno dať si ešte nejaký zápas? A možno aj promotéri povedia, či majú možno s tebou nejaké plány, pretože dnes si vyzeral vo výbornej forme, akože aj fyzicky, aj technicky. Ďakujem. Ja som to řešil s klukama, ja určite u toho zůstanu, nevím na jaký úrovni, neznamená to, že bych už nikdy do gymu za klukama nepřišel. Já myslím, že jsem kolem sebe měl to nejlepší, co jsem mohl mít. Vlastně jsem tomu přizpůsobil víceméně celý svůj teď program v rámci těch jako pár měsíců a určitě v tom jako nějak pasivně, minimálně pasivně budu pokračovat. To jestli Mě to nějak nabije a budu řešit, co do budoucna, to se ještě uvidí, to vám teď neřeknu. No dneska šel v Manchesteru Paul Logan, to je takový nějaký youtuber, měli 9 milionů. Los Angeles, v noci to bude. Jo, v Los Angeles to je v noci, jo. Jo, předtím byli v Manchesteru. Jo, tak ti měli 9 milionů pay-per-view, tak když je smícháme s Kubou, tak po tom, co dneska takový ohlas měl, tak si myslím, že to by mohl být náš plán, jako. Ne? Mně nějak zvlášť ne, jako já jsem věděl, že to je strašně šikovný boxer, věděl jsem, že je velmi dobrý na nohách, nevěděl jsem, jaký může být na zemi za těch 7 měsíců, ale on předvedl vlastně to samé, co Michal na svý úrovni, samozřejmě Michal úplně v jiný úrovni, ale prostě lehký nohy a dobrou kontrolu a mě to nepřekvapilo. Já jsem čekal, že v postoji bude prostě velmi dobrý. Mě skoro překvapil ten úděr, že to byla vlastně nějaká facka. No, že, jak jsem počul Ondra v komentování povedat, že to byla jaká facka? Vyšehradská facka. Vyšehradský slep to bylo. Ďakujem. Adam Solga, Denník Šport. A nemáme tu teda na tlačovke pána Vemulu, aby sme sa ho mohli opýtať, či má záujem o odvetu. Ale on teda rád delí, alebo rád hodnotí zápasníkov, či môžu sa s ním stretnúť, nemôžu. Čo by preto mali urobiť? Čo by mal urobiť Carlos Vemola, aby teraz dostal odvetu? To je otázka na vás promotérov a na Tilu Vega. Vzhľadom na to, že vlastne padol v prvom kole. To je má prvá otázka. Mám zopakovať? Ja som sa už tam vyjadril, čo on už tu bola táto otázka a vlastne teraz to nechám v hlave, že lebo som to ani nepochopil, že jak som ho vypomore. A to je taká rýchla otázka, vieš, takže neviem na to sa odpovedať, ale môžeš opýtať promotérov, že čo plánujú, vieš, do budúcna, či majú to pláne, nemajú to pláne. To bola otázka aj na nich. No, tak čo na mňa pozerá? Si sympatiak, vieš. No asi uvidíme, čo to prinesie. To je teda predčasné hovoriť. Carlos tu není, takže sme ho ani nepočuli. Vlastne neviem, aká je jeho reakcia, bezprostredné pocity. Samozrejme, on obecne, by určite obecne to chápeme. Že jasné. No, ale čo by preto mohol urobiť? A už to dovyprávol. Vieš čo, nebol, lebo ja som naozaj toto robil od začiatku kariéry, čo tu je na tej československej scéne a ja naozaj, mňa vôbec, ma to nevytáčalo, to by bolo pre mňa naozaj smiešne, ja som prešiel už nejaké veci v MMA, mal som nejakých súperov psychopatnejších, ja som už hovoril, že
že mal som nejakých iných súperov a proste to mi nerobilo nič. Bolo už to smiešne, že jak to vlastne, jak sa rozkokošil, tak by som povedal. Ale proste robil to dobre a jak som už hovoril teraz, že kvôli nemu je to MMA tak, jak je, kde je. A takisto Octagon, a keby není Carlos, tak to není takto vyhypované, lebo ja som vlastne nie ten, čo vypráva, treštolky robí, ako on. Takže ja na ňo nebudem nič hovoriť zle, určite. Takže je to bojovník a robí svoju robotu. A moja druhá otázka teraz zase na promotérov, aj vzhľadom na tú atmosféru, ktorá bola teda naozaj strhujúca, viacerí fighteri, ktorí sa tu predviedli, menoval by som minimálne Buscapeho, vyjadrili svoje želanie sa tu predstaviť znova v Oktagone. Zaujal vás niekto natoľko, aby ste si už dnes večer povedali, že s týmto chlapíkom sa chceme ešte rozprávať? Ja myslím, že nemôžem dělat matchmaking ako na tiskovce po turnej. Jo? Ale tak oni sú tady všichni od toho, že nás zaujali už předtím, takže my víme, co jsme přivezli a víme, jak dobří jsou. Všichni kecali, jak je Kaik Brito, lehká váha, ani si pořádně nepodívali na jeho zápasy, ani nevěděli pořádně, že vyhrál dva zápasy ve veltru. Já chápu, že tady jako vyrostlo odborníku jak hub po dešti, ale my ten matchmaking děláme prostě, myslím si, maximálně zodpovědně a těm klukům nedáváme prostě jako lehký výzvy. A až nás to mrzí, protože určitě pro nás by na první dobrou se mohlo zdát, že je daleko příjemnější, kdyby vyhrál Gábor, Bryček, Pešta třeba kvůli různým prostě jakoby dalším věcem, které by z toho mohly plynout. Ale prostě my to fakt se snažíme stavit tak, aby jsme nevěděli, kdo vyhraje. I proto ty kurzy jsou často takový a pak se bavíme o překvapeních. No. Takže dneska to stavět nebudeme, ale se všema, co se tady ukázali, a my jsme jim to řekli dopředu, měli jsme s nima řeč, s Palem, s každým sedíme, bavíme se, dopředu si říkáme, že hele, tak seš z ATT, víme, že jaký seš, samozřejmě, když tady něco zanecháš, tak to pro nás ani jednoho není naposledy a tak dál. A stejně tak nelámeme klacky nad těma, který dneska prohráli, ať už je to Kuba Bahník, Gábor, spoustu takových, jakože víš, prohrát první kole i pro toho Carlose je to strašně jako těžký. Prohráš po první ráně byl vlastně jakoby mimo. Jsme si to říkali s Attilou hned, že jsme viděli, že první ránu, kterou Attila trefil, tak ten zápas vlastně skoro jako rozhodl a pak se jenom čekalo, kdy padne ta jako poslední. Tak jestli můžu já. Dobrý den, Robert Rampa dnes. První otázka. Carlose Vemola tu není z důvodu toho, že se necítí, nebo že mu třeba má nějaké zranění? Nechcel tu být, no. Ne, já si myslím, že podle mě on sám by jakoby chtěl, ale mě říkal už trenér od Carlose, že Paul Evans, že ani nemůže jakoby dělat rozhovor. A já se vždycky kluku ptám, když je to po KO, optal jsem se i Peti Benka, jestli on strašně jakoby on chtěl, ale není to dobrý jakoby dělat, protože Peťo ti taky pak řekne, já si to vlastně nepamatuju, co se... No a sorry, že hovorím, a minule taky to bylo a já jsem byl vypatý a to nebylo proto, že by som nechcel, ale naozaj nevedel som, že kde som, víš, tak by som mi vyprával, aby som kúkal na teba. Vieš, takže to je také a to musíme rešpektovať. Druhá otázka, ja nechci odpovedť, jestli bude nebo nebude, ale budete aspoň uvažovať o odvete nebo ne? Ja neviem, tak... Dobre, tak prípadne... Druhá část otázky, jak by se ten zápas jmenoval, když tady to byl zápas století, tam to by byla odveta století? Možno. Pokus o vtip. Ano. Podle mě špatný, jako no. Další otázku mám na Michala, Martinka. Cítil jste, když jste trefil Viktora Peštu, že se mu něco stalo s obličejem? Já jsem to cítil od první rány, když jsem mu vlastně udeřil tím zadním úderem, nebo já hodně takovým, když přicházím gardy, hodně jsem na tom pracoval, tak jsem prostě viděl respektive v očích už vlastně na tom stranu, když jsme stáli proti sobě, jak začal ten zápas. Včera byl ještě takový sebejistej. Já jsem vlastně slyšel nějaký rozhovor, jakože budu bitej v prvních dvou kolech a potom mi kluci v kabině vlastně říkali, ale tak když to chce, tak ho zbíjí v prvních dvou kolech, no, takže tak, no, ale
Jak říkám, no, prostě to tam jako přistálo, ten zápas mohl vidět úplně jinak, kdyby to třeba hodil, jo, to, že mi to tam takhle sedlo, to je prostě super, jako hodilo se to, po nějakým mým neúspěchu, fakt jsem makal, tak si myslím, že ta karma mi to tak trošku vrátila. No. A připravovali jsme se s týmem, vlastně mě hodně namotivovali Miloš Petrášek, po tom svým zápase se mu vlastně přišel a říkal mi, bráško, běž a užij si to, abys potom něčeho nelitoval, prostě do něj vlítni. Jo, tady prostě de facto polovina, více jak polovina haly očekává tvojí prohru, že jsi jako outsider tohleto, ale běž a užij si to, ty víš, co jsi pro to udělal, víš, jak jsi makal, tak běž a zúroč to, abys to potom nelitoval. Takže tady ty slova mě hodně namotivovaly. Potom samozřejmě André, můj coach, moje srdcovka, že jo, ten taky se mnou vlastně byl po celou dobu té přípravy. Furt jsme si spolu psali, furt jsme si volali, furt jsme spolu na tréninku. Probírali jsme to, že prostě se nemám čeho bát, jo. Pracovali jsme hodně na zlepšení toho postoje, pracovali jsme hodně na kardiu vlastně s Michalem Břetenářem, hodně na silový přípravě s Michalem Šíručkou, vlastně jsem zakomponoval takový prvky silového trojboje, protože mě prostě baví zračinky a teď si myslím, že se to projevilo v síle úderu a jsem za to rád. No. Byl to váš největší zápas tohleto a co ta výhra znamená pro vás vlastně v kariéře? Pro mě to zajímá takový zmrtvý stání prostě, jo. Já vlastně, když jsem prohrál v tom kontendru, tak jak jsem říkal, ty lidi to špatně vnímají nějaký neúspěch, jo. Jakože Attila prohrál zápas, taky jsem četl ty komentáře prostě, jako ty lidi prostě, že jo, odsuzovali, že už patří do starého železa a že konec tohleto, ale ty diváci jsou mladí, jo. Oni nevědí, že my, když ten zápas prohrajeme, to naše práce, že my se namotivujeme, nasereme se prostě a uděláme všechno pro to, aby jsme příští zápas prostě vyhráli. Taky jsem viděl tu Attilovu formu, tak jsem viděl, že to bude nebezpečný zápas, že to bude úplně jiný zápas, než třeba ten s tím Virgilem. Jako vlastně já jsem měl ten zápas s tím Ascimentem v tom kontendru, taky jo, já jsem prostě vždycky zápasil tady na oktagonu, teď jsem měl takovýhle prostě přelet, neuměl jsem s tím pracovat, všechno to je zkušenost, jo. Prostě já jsem relativně mladý zápasník furt a učím se vlastně každým novým tréninkem, každým novým kempem, každým výjezdem ven do zahraničí s přeletama, že člověk se učí celý život prostě a tak to prostě je. Měla by tam zůstat taková ta pokora a úcta, no. Takže třeba si myslím, že Viktor to trošku podcenil jako mě, což je dobře pro mě. A jsem strašně rád, že jsem tady asi od oktagonu jedna. Vlastně pamatuju si, byl oktagon 1, jsem šel snad první zápas, ne, to bylo, co jsem šel, když se to také stupňovalo, tak je to, má to takový hezký příběh, že jsem mohl porazit člověka Viktorových kvalit, když mnou vlastně kluci přišli s tou nabídkou na ten zápas, tak jsem vůbec jakoby neváhal a chtěl jsem to i po tom neúspěchu, když jsme se bavili, že by to chtělo nějaký třeba z naší soupeře, ale prostě já jsem pevně jsem věřil ve své kvality a v sebe a jsem strašně rád, že jsem se vrátil tady do oktagonu, protože tady se cítím prostě doma, ty diváci mě hnali, byl to tady obrovský kotel, já jsem vnímal každý jeden řev, každý jedno slovo Black Bird, prostě když jsem nastupoval do té klece a vůbec jsem nepochyboval o to, že ho sejmu. Otázka na promotery, prosím, máte nějaký zprávy od Viktora Pešty, jestli nějaký novinky? Hned když odcházel, tak doktor říkal, že má zlomenou čelist. A nevíme v tuhle tu chvíli další vlastně jako zprávu, protože to bylo rychle potom, takže, ale když odcházel, tak přišli za mnou a řekli, že to je z největší pravděpodobností zlomená čelist. Gábor? Jestli máte informace o Gáborovi? Tak máme tady Carlose nakonec. Mm-hmm. Ale doplním, že Gábor má naozaj velký ten kat, naozaj velmi velký, takže ten je určitě někde v opatření lékárov. Já se omlouvám, mám poslední otázku na Attilové Guy, jestli můžu. Ukončení v prvním kole, byl to plán, nebo jste počítali spíš na ty tři kola, že budete? Já jsem byl připravený na tři kola a na prvé kolo a na tři kola, takže obě dvě varianty. A už jsem to viděl v prvom kole, že prostě, jak jsem už hovoril, že keď jsem ho trafil, tak jsem už to věděl, že musím hlavě neopúšťať sa a ísť do nejakej, že zdivočím sa alebo takto a proste presne urobiť svoju robotu a tak som aj robil a tým pádom to vyšlo. Ja som měl pripravený otázky ešte na Attilu, zeptám sa, ale asi dám přednost teďkom Carlosovi určite, jestli by teda okomentoval on
prvníma slovama ten zápas, jak probíhal z jeho očí, teda z jeho pohledu. Tak první, co musím říct, tak je velká gratulace velkému slovenskému šampionovi. Okomentovat ten zápas nemůžu, protože jsem ho neviděl, moc si z něj nepamatuju. Chyba tam určitě byla ta, že jsem nešel tak agresivně jako vždycky z toho, co mě řekli trenéři. Nevím, jestli mě ta aréna zamrazila, měl jsem si jít dopředu, měl jsem si jít po svým. Možná jsem nerespektoval jeho údery, nemyslel jsem si, že budou tak tvrdý, říkal jsem si, ježně párkrát trefí, nic se neděje, hodím ho potom. Nevím, nemůžu to střízlivě okomentovat, aniž bych se na ten fight podíval. Zatím to je jenom z doslechu, musím se na to podívat sám dneska večer, kde jsem tu chybu udělal a zítra vám k tomu budu schopný něco říct. A jaký jsou tvoje vnitřní pocity teď? Vlastně prohrál jsi největší zápas, nebo byl to pro tebe taky největší zápas kariéry? Na tohle se mě lidi ptali předtím. Nikdy to největší zápas kariéry není. Vždycky každý zápas je strašně důležitý, protože kdybych nevyhrál ten zápas předtím, tenhle ten zápas by tady nemusel být. Každý zápas vás posune k té jedné velké věci. Problém u mě je teď, že slovenskému šampionovi se sen splnil, nebo jak to říká, a mně se československému šampionovi, ano, přesně tak, a mně se všechny sny rozplynuly. Teď hlavní bude se s tím vypořádat tady, zamyslet se nad tím, co teď se mnou bude, protože vždycky, když jsem takhle blízko tomu svému snu, napřed jsem měl 8 vítězství, smlouva na UFC byla skoro na stole, teď jsem měl 11 vítězství, opravdu jsem tomu snu byl strašně blízko. Zase je pryč. Tak to je co se mnou, nevím. A může ti v tomhle ohledu pomoct partnerka a vlastně to, že očekáváte dítě, že ti to může teď odvést trošku na myšlenky jiný? Myšlenky jiný je jedna věc, kariérový posun je druhá věc. Samozřejmě, že vím, co se sebou v životě, mám plno krásných věcí kolem sebe, jak říkáš, přítelkyně, děti a tak dále. Teď co se mnou dál v té kariéře? OK, UFC je pryč, budeme dělat, nevím, titulový zápas 84, tam nikoho nemají, tam je Baba Yaga a nikdo, budeme muset někoho přivíst, rýmač za Tylou. UFC už se mě nepovede, jestli mi československý šampion dá šanci toho rýmače, tak samozřejmě potom budu tvrdě muset jít, protože když už se mě nepovede ten sen dostat se do UFC, tak se mě povede aspoň ten sen, že můžu být první člověk na světě, který Atilu porazil dvakrát. Protože v momentě, kdy ho porazím v příštím zápase, tak by určitě byla další odveta, byla by to trilogie. Je to asi těžký mluvit teďka hodně dopředu, akorát pokud je to na promotérech, se o tom rýmači bude mluvit, pro mě se tam změní jenom jedna věc. Já teď v tom zápase jsem mohl ztratit úplně všechno a úplně všechno jsem ztratil. Pokud by byl rýmač, tak tam jde s člověkem, který už nemá co ztratit. Já bych se přepnul do svého módu, ale to nechám na nich. Já ten rýmač vyloženě nepotřebuju, ale jen říkám, kdyby ten rýmač byl, tak tam nejde s člověkem, který ti tou prohrou může prohrát všechno. Ale s člověkem, který už všechno ztratil a už může jenom získat. A o to by to asi pro něj bylo těžší. Každopádně to nic nemění na tom, že dneska vyhrál lepší a to byl Attila Vek. Promotéři, jestli by k tomu něco teda řekli, jestli můžu poprosit a pak teda už otázky na Tylu, jaký jsem měl. Já, co k tomu mám říct? Já mám rád oba dva strašně moc, oba dvou si strašně moc vážím, stejně tak Palo, a když vidím Carlose, tak mi prostě není jako vůbec dobře. Stejně tak, jako je mi strašně dobře za Tylu. Jo, to je strašně rozervaný jakoby pocit, protože s těma dvěma klukama je to prostě jakoby osobní. A prostě ten jeden příběh jako tady musel hodně prostě jako ztroskotat. A ztroskotal, jak říká Carlos, ale to, jakým způsobem teď přišel, jak mluví a jak vystupuje, jak to nese, tak to je pro mě zase znovu jako neskutečná životní jako motivace a jenom, že přišel prostě, tak mě... Co mám říct, no? Je to prostě... Pro nás, myslím, pro oba je to strašně jako, víš, my jsme s nima furt a tohle a je to rozervaný a já teď nechci vůbec dělat žádný matchmaking nebo to. Strašně moc jako
si dám rád panáka s Attilou, jako na to je, že splň jsem usenil. A strašně moc rád si dám panáka večeři s Carlosem na to, že to je prostě v tuhle chvíli v píči. Ale že prostě on se vždycky odrazil, je to Terminátor, dokázal to, doručil všechno, co řekl, jak řekl Attila, prostě bez Carlose by tohle to nebylo. Bez Carlose by tohle to nebylo. A byť teď se mu zdá, že je to možná všechno pryč, tak já vím, že není. Že ještě spolu jako dokážeme s oběma těma klukama, jak říkal Attila, nekončím, co blbneš more, tak já říkám Carlosovi, nekončíš a nic není ztracený. Spolu to ještě hodně dokážeme. A teď na Attilu, měl jsem připravený otázky, tak vlastně se jedna nabízí, teď i to, co říkal Carlos, ty jsi vlastně po té porážce říkal, že tě to teďko nakoplo, že jsi měl motivaci. Chtěl jsem se zeptat vlastně, kde by si bral teďko motivaci další, protože ty jsi říkal, že to je pro tebe velký, velký zápas vrcholu kariéry. Může být ta motivace dál, jako aby tě to ještě nakoplo znova do takové formy, jaký jsi byl teď, třeba právě ten rematch, o kterém teď mluvil Carlos? Teď víš, o tomto jsme už rozprávali, prostě toto jsem mal taký cíl teraz brutální, to jsem urobil a teraz vlastně musím troška dát se dokopy hlavě, lebo naozaj jsem mal brutální měsíce za sebou a nevím na toto dávat otázku, víš, lebo já jsem ho teraz porazil a čo? Já na čo by som s ním išiel, vieš, to je taká vec, že neviem, to teraz neviem na to úplne odpovedať určite a možno s časom niečo vymyslíme alebo takto, vieš, ale pre mňa je to vyfajknuté, hovorím klobúk dole a jak sme už hovorili, že Karli to patrí sem do toho športu, aby to všetko bolo, jak je teraz, keby ho nevypráva, tak by to nebolo. Takže asi toľko. A ještě jedna zápasová. Ty jsi otočený gard, jestli se nepletu. Jsi byla součástí taktiky i to, že jsi vlastně ty jsi dneska v tom otočeném gardu skoro nebyl. Ty jsi vlastně zápasil v klasickém. Byla ta taktika? Ano, byla taktika vlastně, že já jsem každý můj zápas začal opačným gardem. A vlastně na tento zápas jsem se připravoval jen na normální garde. Že prostě ani jsem neotočil to garde. A lebo viem, že mal ma nakúkaného, proste všetky zápasy som mal opačné garde a podľa mňa na to ani on sám nečakal, že začnem v normálnom garde a to dokončím v normálnom garde. Takže taktika nám vyšla a som spokojný. Sme spokojní celý tým. Otázka na Carlosa. Čakal si, že zmení ten gard? Niečo prekvapilo v tej jeho hre? Čekal jsem to, protože jsem sledoval samozřejmě tréninkové videa, když dělal lapy a trénoval jenom Fofodox v tomhletom gardu, tak jsem to čekal. Ale že by mě to nějak rozhodilo, to určitě ne, protože když jsme se s trenérama bavili, rozhodit nás mohl jenom levej gard, protože z posledních 18 zápasů jsem 17 vyhrál a z toho 18 Ferrari bylo v pravém gardu. Nikdo z nich neměl otočený gard. Takže jsme trénovali jenom na otočený gard a kdyby nastoupil Latila, což nastoupil v tomhletom gardu, tak je to pro nás jenom každodenní rutina, to, co jsme udělali 18krát předtím a 18krát předtím to vyšlo. A jak říkám, já nejsem schopný teďka hodnotit, protože nevím, co v tom zápase nevyšlo. Jen co vím od trenéru, že mě nevycházelo to, že jsem byl zamrzlej, nevím, s tou atmosférou nebo čím, nešel jsem si tak celavě po tom takedownu, jako to dělám vždycky. Nevím, zasek jsem se a stát za Tylo Vegem se nevyplácí a to se dneska večer ukázalo. I have a question for the Mateusz. Mateusz, you are on a great winning streak. You won in Octagon 3 fights in a row. So, are you thinking about the belt? There is no belt, of course, in your weight class. But maybe it's a question for promoters too. What are you thinking about this year? Maybe goal. Maybe belt is on the line. Po polsku. Moim celem jest pas oktagonu i myślę, że zasłużyłem na walkę o pas. Wygrałem trzy walki przed czasem. Myślę, że daję efektowne walki. Interesuje mnie walka z zwycięzcą pojedynku Strebak Rysawy. Chciałbym się zmierzyć ze zwycięstwem i myślę, że zasłużyłem na szansę. Także mówi, że właśnie jego celem, że ja by szedł o tytuł, trzy zápasy musi wygrać. Tři zápasy vyhrál a chce jít s Ryšavým alebo Štrubákom.
No, ak chce pás mať. Ďakujem. Bardzo nie je problém. Jedna otázočka ešte, poprosím na možno Michala a aj na promotérov. Bol tu aj dneska pán Budaj, bol asi aj, myslím, že v štúdiu. Je teraz pre Michala Budaj ten super opasok? No jasne, ne, tak to sme si řekli. Řekli sme, že další zápas Martina Budaje bude titulový. On se strašně čílil, ale já si myslím, že my jsme mu neslíbili, že bude tady bojovat o ten titul. Na to jsme si dávali velký pozor s Palem. A Michal, myslím, už v oktagonu jako ten zápas přijal, vidí to jako jasnou věc, takže to je nalajnovaný v tuhletu chvíli, ale spoj ne. Jo, mně je to úplně jedno, co mi dáte, to tak bude, že jo. Ty jsi přišel s Budajem, říkám Budaj, do budoucna, pak jsi přišel s Viktorem, řekl jsem Viktor, říkám, že jo, OK, mně je to úplně jedno, nokoliv. Sekne kohokoliv, prosím. Easy peasy. Možno jedno, videl som dneska reklamy, na Octagone ste mali Davida Kozmu, ktorý mal byť v Ostrave, teda asi, predpokladám, že asi to bude titulový zápas. Vieme, s kým pôjde, pretože teraz je tá situácia v Veltri trochu zamotaná. Nevíme. Alebo je to teda akože titulový zápas a bude tam Kozma, akože chápeme to. A kto asi je v takej, že nejakom hľadáči kus? Už sme si říkali, že na tiskovce sa zápasy nedelajú, viď? Ale tak dali ste jeho tam tvár a dneska nebol žiadny zápas, akože nie, že žiadny, ale bol tam ako príček, jasné, a Kertéž je tam možno? Od toho, ty teďkom sedíš na týhle strane a my sedíme tady a ty spekuluj a my ti potom řekneme, jestli sa strefil. Dobrý den, Kavka Marek, televize Prima. Já bych měl otázku na Attilu. Samozřejmě obrovská gratulace k vítězství, úžasný euforie. Já bych chtěl jenom poprosit, jestli byste vůbec dokázal se teďka zastavit, ohlídnout se za tou vlastně vaší kariérou. Byly tam nějaký chvíle, kdy jste třeba nevěřil, že se dostanete na takový level, nebo jo, nějaký letdowny? Ahoj, pozdravujem ťa. Je slušne, jak si ty ma pozdravil. Určite, že áno. A to som aj hovoril vo videu, že vlastne mal som tu ten pád, vlastne keď som vyhral Bellator a mal som 4 prehry po sebe. A vlastne hovorím, že Palo išiel za mnou, takže ďakujem za to moc brutálne, že vlastne sa poznáme a všetko a išiel za mnou a hovorí, že ideš do oktagonu a urobíme z teba zase hviezdu. Tak som išiel tam a hovorím, že prvý zápas som mal na Švanici a hovorím, že keď tento zápas nevyhrám, tak ty koksov, neviem, čo budem robiť, či ani pán Buško nechce, aby som vyhral. A ten moment bol taký, že vlastne 6. rok alebo koľko nebol som na československej pôde, vtedy tam som mal zápas, tak hovorím, že tam bola taký zlomový bod, že by som možno rozmýšľal, že to naozaj, že ty koksov, už mi to nefunguje, ale vyhral som to. A proste som tu a vlastne to je taký, to je, vieš, to ľudia nepochopia takí normálni laici, že športovec, ktorý robí celý život, proste to len nie je tak, že necháš to tak. Vieš, týždeň netrenujeme, to môžem byť ja, Martine, Carlos, hoci kto, tak normálne cítime sa nekomfortne, jak som už hovoril 100-krát, že ak alkoholik nedostane panáčika, tak sa trase, tak takisto aj my, že proste keď netrenujeme, tak vtedy nám je zle, vtedy máme bolesti, takže my to potrebujeme, toto naša robota, milujeme to najviac. A to je teraz najbrutálnejšie, že taký publikum, toľko ľudí okolo toho, to je neuveriteľné, že to normálne, ja som hovoril, že v Amerike, keď som bol, že sem raz to dojde a teraz to došlo a to len bude len väčšie a väčšie a vďaka Octagonu. Palo and Noro. Noro, furt. Palo and Andres. Takže ďaká im naozaj. Ďaká tým fighterom, ďaká vám, ďaká fanušíkom. Brutá, teším sa z toho moc, moc. A jestli bych mohl stejnou otázku na Carlose, doufám teda, nenarážím na dnešní výsledek zápasu, ale taky, kdybyste sorry, se... Sorry, já jsem nedával pozor, mě se pořád na něco jasně ptáte, já to jsem dostal do držky, vedle mě sedí frajer, který vyhrál ve stylu a nikdo se ho na nic zeptal. Taky dojdou otázky určitě. Ne, já bych se chtěl jenom zeptat, když se ohlídnete za vaší kariérou, byly tam nějaký momenty, kdy jste si říkal, jestli vůbec pokračovat, jestli to má smysl
a díky tomu jste vlastně na takový úrovni, jaký jste teď. Moment jsem si nechal zlomit ruku a v ten moment jsem pokračoval opravdu nechtěl a druhý moment si prožívám teď, takže jak se s ním vypořádám, to zbýte během pár dní, teď fakt na to nejsem schopný odpovědět. Jak říkám, někomu se sen senil a někomu se všechny sny rozplynuly, takže teď momentálně na to asi nedokážu odpovědět, co se mnou bude dál. Aby som sa opýtal ešte pána Vega Attilu. Pred pár dňami veľmi, veľmi nerád som telefonoval a otravoval kvôli rozhovoru. A veľmi, veľmi slušne a šarmantne ste ma odbili s tým, že ste povedali, že na to nemáte hlavu. V tomto momente jednoducho robíte váhu, nemáte... A ja som to samozrejme rešpektoval, okay. Ale chcem sa opýtať, keď ste dnes prichádzali do toho oktagonu, vnímali ste tú atmosféru naplno, alebo ste na to ešte nemali hlavu? Lebo ste boli tak sústredení, bolo to na vás vidno aj v tých posledných dňoch. Čiže vnímali ste vôbec to, čo sa tam dialo a to, že možno, aj keď ste neboli úplne doma, ano. Takže možno tá hala aj o čo si viac prijala vám? Vnímali Húčali ste to? More na mňa. Húčali na Húčali. Mňa. To... A vieš čo, ja som už... No, za tú prípravu som veľmi málo bol na internete, čo je brutálna vec, lebo naozaj ten internet je úplne osprostí toho človeka. A hlavne, keď ešte predtým som čítal nejaké komenty a kúkam, že... Lebo som sa nudil, tak kúkam nejaké komenty a to rozsiluje človeka brutálne. Že proste píšu tam niečo takí ľudia, že no, nevyjadrujem sa a hovorím, že radšej to neobťažovať s tú hlavou. Aj teraz bolo váženie a išiel som na váženie, milión ľudí tam bol a snažil som sa čo rýchlejšie od ťa zmiznúť, s nikým sa nefotiť a takto, aby som bol úplne v kľude. Takže teraz som tu bol oštrutko, ani som telefón nezapol, nič, proste bol som mimo a tým pádom som bol úplne nabudzený na ten zápas a nad ničím som sa nerozmýšľal. A keď ak som išiel donútra do klietky, len som vnímal Mr. Patricka, Rytmusa vlastne, čo tú pesničku spieval a vlastne ľudia tam ma, tam čo bolo ten tunel, tak ma tam povzbudili, ale akože nevnímal som tých ľudí, lebo som sa sústredil na seba a vlastne čo sme prebrali s týmom a s mentálnym coachom, na to dýchanie, na nič iné a úplne nič som neriešil a len som bol tam sám a riešil som len ten zápas. Já vás poprosím poslední 3-4 otázky a co je to jediná možnost, protože kluci potom asi Carlos určitě a někteří další, nevím, nechám na Michalovi, ale nebudou k dispozici, tak jenom abyste si to nešetřili na případný nějaký soukromý rozhovory, který s Carlosem určitě nebudou. Ja by som rád využil tú možnosť, keď mám ešte mikrofón pri sebe. My sme váš názor, keďže nie ste len promotér, ale ste výborný komentátor, naozaj už 20 rokov vnímame a vaše názory, tak by ma zaujímal váš názor na ten rezultát zápasu Petrášek-Christensen. Ja viem, že rozhodcov nikto v žiadnom športe nemá rád a niektoré veci asi netreba spochybňovať, ale napriek tomu videli ste to tiež tak? No, to bolo, my sme to si Šerpem komentovali a dneska sme v nejakým zápase říkali Spáhník versus Legersky. Když jsme viděli oba dva, jsme říkali, wow, to byl super úder jako Bahníka a Legersky šel k zemi a on to byl úder do prsou a ztratil jakoby rovnováhu, jo. A vlastně v tu chvíli si uvědomí, že ti rozhodčí taky sedí jenom v nějakém úhlu a vidí prostě jenom jako nějakou část toho zápasu. A ten zápas Petráška byl na vlásku. Já bych to dal Petráškovi samozřejmě. 2-1, jo. Ale, jak říká Max, no, it is what it is, jako nechal to na rozhodčích a nechal to na nich docela blbě. Já ho miluju Melouna prostě, kdo by mu nepřál, ale nechal to na nich blbě, no, a ti rozhodčí prostě asi v tom úhlu, ve kterým seděli, viděli vítězství Christensena být velmi těsný. Já bych se ještě vrátil, Michalovi, na vás dva. Bude příští zápas Michala Martínka, Martin Budaj a bude příští zápas Martina Budaje, Michal Martínek. Jenom abychom měli jistotu, aby zase... Tak jak předtím to bylo vlastně jasné, že Martin Budaj se postaví v dalším turnaji po tomto a pravděpodobně to bude o titul, tak teraz je to jisté. Budu zdraví obidva borci, tak je to tak.
A ještě bych měl jednu otázku teda na Karlose, snad mi to odpustí. Jaký budou nejbližší teda hodiny, případně 2-3 dny jeho, jestli by mohl prozradit, co bude teď dělat? Zítra budu studovat fight, mluvit s trenérama, čistit hlavu, trávit den s Lelou, protože v pondělí ráno odjíždím do Olomouce na předoperační vyšetření a v úterý ráno postupuji operaci ramene, která mě vyřadí tak na půl roku, takže budu mít čas přemýšlet, co se mnou dál a tak dále. Takže toho času budu mít takového vynuceného hodně. Myslím si, že kdybych nemusel na tuhle operaci, tak bych se snažil prostě co nejdřív vrátit do tréninku, abych na to nějak přešel a co nejdřív vymyslet nějaký fight, který by mě opravdu něco říkal. Já strašně chci ten pás oktagonu, strašně bych chtěl ve střední váze vyhrát pás, ale říkám to teďka, strašně bych chtěl i velký světový jméno, ale to všechno teďka musí počkat, teď si musím říct si hlavu, musím to rameno dát dohromady a počítám, že se vrátím někdy v létě. Chtěl bych zápasit na Štvanici. Štvanice se nám podařila vyprodat po 25 letech, takže to je takový můj hlavní gól, směřovat to na Štvanici, pokud tady šéfové nevymyslí něco lepšího pro mě na Štvanici. Ocka pre šéfov, vy ste mali vypredanú halu celkom ako solidne, ešte predtým, ako ste začali až tá masívna kampaň ešte s Krausom. Kvôli čomu ešte ste tlačili do tých reklám a všetkého, a keď ste už vedeli, že proste to bude masívny úspech? Proste preto, lebo to milujeme proste, to, čo robíme. A strašne nás teší, keď viac a viac ľudí to pritiahne. A to bol náš cieľ. Zase ho naozaj obidva tie národy v Čechách aj na Slovensku, aby sa o tom bavili aj detkovia a babky v krčme. Proste naozaj celé Československo. A preto sme do toho stále tlačili, lebo nás to naozaj teší. Milujeme to, čo robíme a chceme sa o to podeliť s československým národom, ukázať, aký skvelý je tento šport. A hľadali sme ďalšie a ďalšie cesty, ako to k tým ľuďom dostať. A budeme to robiť stále tak. To je naša najväčšia motivácia určite. Dotaz na, jo, Ondřej Němec, Deník Sport, dotaz na Jakuba Štávka. Bylo skákání padákem, fotbal, box, MMA, co bude dál? Nevím, to vám v tuhle chvíli nedokážu říct. My máme za sebou tady finále projektu X, ke kterému jsme to směřovali od nějakého února, kdy jsme se na tom s Ondřejem domluvili po mý dovolený a v tuhle chvíli jedu do Afriky na dovolenou a dneska si objednám kyblí KFC, to je tak všechno, kam vidím. A dotaz na promotéry, co vlastně říkají na výkon, jestli opravdu to nebyl už vyloženě výkon zápasníka, který by měl normálně pokračovat. Byl fantastický, už jsme vlastně se o tom bavili a Kuba je prototyp multitalentovaného sportovce. Multičeho? Multitalentovaný, čávo more. Chápu. Já bych byl nohama na zemi zase v tuto chvíli a vlastně se tady úplně necítím komfortně v této společnosti mezi opravdovýma fighterama. Pro mě je to premiéra, která dopadla dobře. Na jednu stranu mě to velice těší. Mám v tuto chvíli takový elixír emocí v sobě, který se ve mně melou. Na druhou stranu jsem vlastně možná trošku jako smutný, protože jsme na to fakt jako dřeli a dřeli jsme na to poctivě a nemohli jsme třeba ukázat i něco víc, ale zase zaplať pán Bůh za to. Děkuji. Taky vám děkuji, Ondřej. Jo, tak děkujeme. Někdo má ještě nějakou extrémně závažnou poslední otázku? Tak jo, tak tu dáme. Vezmeme to zleva? OK, tak řekni to anglicky, já už nemluvím ani mluvit. Čo najviac vítězí? Jaké učutě, Benji, to najsilnější z tého turnamentu? Je to pink tam učutě. 3 miesiące těžko pracoval na ten knockout. I myślę, że zdałem egzamin mojej ciężkiej pracy przez 3 miesiące, pokazałem się z jak najlepszej strony, chciałem dać dobrą walkę i udało mi się skończyć w pierwszej rundzie, tak jak planowałem. Jestem szczęśliwy, jestem dumny, że udało mi się zawalczyć na tak dużej gali, największej gali w Europie i dziękuję organizatorom za szansę pokazania się na tak dużej gali.
My děkujeme, rozuměli jsme, jo? Attilo, co byl ten největší tvůj zážitek, jeden, který si odneseš? To je asi těžký říct. Můj největší zážitek, to asi, že ta drina, čo jsem urobil, tu cestu, čo jsme urobili, ale ho musím hovoriť v možnom čísle, že toto bolo, tento zápas, bolo to ovocie. Naozaj, že ta bodka na to ičko, že ty kokso, že človek, čo chce, tak to vie naozaj dosiahnuť, či má nejaký sen, tak to sa splní. Takže, splň sa mu sení. Kubo? Tak my už jsme to taky někde říkali, pro mě bylo asi to nejhlavnější vůbec do té klece vlíst, to, že to dopadlo takhle, byla samozřejmě nějaká třešnička na dortu. Já za sebe, za svý svědomí musím říct, že za těch pár měsíců jsem tomu opravdu jako dal všechno, makal jsem tady po boku Michala, Miloše, byli jsme na kempu v Polsku, kde mě mlátili Poláci a mlátili mě hodně. Moc jsem se jim líbil, protože jsem nic neuměl, takže pro mě to byla samozřejmě třešnička na dortu a já si z toho odnesu super, super zážitek, ta atmosféra byla bezvadná a to, co se tady klukům, organizátorům povedlo, je neuvěřitelný, jen tak dál, pokorně. Já bych ještě jenom ke Kubovi, že vlastně na ty kempy ven nás moc československých zápasníků nejezdí a Kuba vlastně měl ty koule na to s náma vycestovat do Ankosu, kde přesně věděl, že bude prostě bitej a jel a přežil tam ten celý týden, co jsme tam byli. Takže velký respekt Kubiku. Myslím si, že patříš tady do té společnosti, jak jsi říkal, že nepatříš, podle mě patříš, protože jsi ukázal, že máš to srdce tam být s náma. Po večerech jsme si vždycky masírovali záda, jak jsme byli zbytý. To je s nadsázkou samozřejmě. Michal má novou přítelkyni, víš? Experimenty jsou důležitý, ne? Ne, pro mě, já, tady ten pás, pro mě to znamená už jakože diplom, jo, takovej. Já, pro mě je důležitá ta cesta a hlavně, že se ukázalo lidem to, že když zápasník prohraje, že to neznamená konec kariéry. Jako jsem prohrál já, jako prohrál Attila, dokážeme se zvednout a dokážeme jít dál, takže doufám, že lidi pochopili konečně, že když někdo prohraje, že ho to může zdravě nasrat a potom zajímavější je potom sledovat tu jeho cestu dál. Takže já si myslím, že co mě nejvíc tady dalo, samozřejmě pocit vítězství je krásný. I kdybych ten zápas prohrál, prostě, tak vím, že jsem šel s dobrým soupeřem a nemohl bych se za sebou hambit, že jsem šel s někým takovým, jo? Takže já jsem strašně rád, že se to prostě povedlo, ale myslím si, že pro mě nejvíc je to, že se ukázalo tady prostě té veřejnosti, která je relativně mladá v tom sportu, že jednou prohrou nic nekončí a že prostě se jde dál přes tu bolest, tý prohry, že nás to zdravě namotivuje k lepším výkonům prostě a že se nevzdáváme a bojujeme dál. Jak říkám, prostě já jsem s OKTAGONem od OKTAGONu 1 prostě nemám v plánu vycestovat nikam jinam. Maximálně nějaký výlet. Zase nějaký arm triangle zase. Ale doufám, že už ne. Tady je mi dobře. Stůj s tu otázku. Váš nejsilnější zážitek z dnešního večera, z dnešní noci. Pro mě jednoznačně to byl nástup Carlosa a Tilly. To byl fakt moment, tak jsem nikdy v životě nezažil a toto si odtiaľ to určitě odnesem, tu obrovskou energiu, jako stála celá hala. Naozaj som mal pocit, keď nastupoval, špeciálne Carlos, teda, ako má takový emotívny ten nástupový song, že zostúpil úplne boh z Olympu, aby sa dnes tu mohol pobiť v zápase stredočia. A potom nastupoval Attila s tým rytmusom a to všetko, čo bolo okolo toho. No, zimomriavky som mal asi 10 minút v kuse, takže moment, na ktorý určite nikdy nezabudnem. No, já to mám asi stejně, já si to nikdy nepamatuju, víš, celý ten turnaj skoro jako takový, ale mám to asi stejně, když to, se na to připravujeme a pak to čekáš a pak jako ty, já si pamatuju taky ty detaily, ne, jak je to zvláštní, že vidíš a pak ti to zůstane v hlavě, jak ty lidi úplně čumějí a taky to. A pak samozřejmě to představování, protože ta možnost být s těma klukama v tom oktagonu, tak to je pro mě jako strašně speciální a jak říkal Palo, no, ta energie prostě byla
absolutně šílená, absolutně šílená. Bylo to víc, než jsem si kdy dokázal představit, že to vlastně jako bude. A za to těm lidem jako strašně, jako my to moc děkujeme, protože to se do nás vypálilo a budeme to chtít jak drogu a jak říkal tady malýho panáčika. Jsme roztřesení, aby se to zopakovalo znovu. Dámy a pánové, my vám děkujeme moc. Děkujeme pěkně. And still a vítěz zápasu století. Nejtvrdší město republiky a elitní bijci domácí scény. Ostravu čeká další zemětřesení. David Kozma a jeho další titulová obhajoba krále veltrové váhy. Odložené finále čtvrté série Octagon výzvy. Silent Killer a Sandra Mašková. Jednička pérové váhy a možná i lehké váhy Slovenska. Lajos Klein. Gábor Borároš a proti němu elitní Němec Niklas Stolce. Octagon 16. 14. března Ostravar Arena. Lístky v síti Ticketportál. Střed nejlepších lehkých vah Slovenska. Zkušený Miro Štrbák a stále stoupající hvězda Karol Ryšavý. Čeká nás finále unikátního ženského projektu Ypsilon. Octagon Prime 3. 15. února X Bionic Sphere. Lístky v síti Ticketportál.